Wow, tak tohle bude první odpojitelka z mezistanicí v Česku. Čau, já jsem Vojtěch a vítej u dalšího videa z Jeseníků. Dneska jsem se byl podívat do ski areálu Ramzova, který má dost zajímavou historii. Tak dej like, odběr, sdílej a koukni na Instač a my jdeme na to. První lanovka zde byla postavena v půlce 70. let, konkrétně v roce 1976. Jednalo se o starou dobrou jednosedačku Transporty Chrudim. Vedla z Ramzové na mezistanici Černava. Původní záměr byl ale vybudovat lanovku až nahoru na Širák. A tak o pár let později, v roce 1981, roste stejná transporta SL1 z Černavy až na Širák. V této době se lyžuje pouze na prvním úseku lanovky, jen na Černavu. V roce 1992 se do areálu začíná angažovat společnost Bonera, která s ní má veliké plány a taky provozuje Ramzovou dodnes. Lanovky od Transporty s přepravní kapacitou pouhých 370 osob za hodinu ale začaly rychle zastarávat. Proto se v roce 1996 rozhodli vyměnit první úsek. Jako vhodný upgrade vybrali dvojsedačku od nemoc známé firmy Nasivera. Ta pochází z italských Dolomitů, kde od roku 1983 jezdila pod tímto názvem, který se odmítám snažit vyslovit. Touto lanovkou taky o dost zvýšili přepravní kapacitu areálu, protože nabídla rovných 1000 osob za hodinu. A další technické informace, tak ty máte tady. No a teďka bych se přesunul k dalším třem, respektive čtyřem vlekům v tomhle areálu. Nevím o nich ale lauter nic a proto vám jenom řeknu, že existovaly a nic víc. První vlek je Bobby. Jedná se o cca 400 metrů dlouhý vlek od Leitneru. Ten už je ale demontovaný a fotky mám zase od Tatra Pomara. Díky a všechny zdroje jsou jako vždy v popisku. Dále je tu vlek Moby. Dle mého skromného úsudku je to další Leitner. Má délku 450 metrů a to je opět vše, co vím. No a teď už je tu jenom poslední vlek. Nebo dva? V době, kdy na Širák ještě vedla Transporta, tak na Mračnou vedla Tatra Poma typu H. Ono totiž dnešní lanovka zde má mezistanici, ale tehdejší jednosedačka ji tam neměla. Než Transporta zmizela, vyměnili háčko za kotvu, nejspíše od rakouské firmy Doppelmayr. A to nejspíše kvůli zvýšení přepravní kapacity. Letos vlek uvolnil místo nově chystané lanovce. Ale zpátky k lanovkám. Po pouhých 13 letech se v roce 2009 opět vyměňuje lanovka na úseku Ramzová Černava. A tentokrát rovnou v nové trase. Bonera vybrala použitou technologii znovu z Dolomitů se jménem Call-Out. To už se dá teda vyslovit lépe. Jedná se o Leitner SA4 Automatic s těmito pěknými stanicemi. Taky opět došlo ke zvýšení přepravní kapacity z původní tisícovky na nových 2400 osob za hodinu. V Dolomitech jezdila od roku 1990 a v roce 2006 byla nahrazena 8-místnou kabinkovou lanovkou, taky od Leitneru. Když ji postavili v Česku, tak museli doplnit dvě podpěry a několik sedaček, protože v Itálii byla kratší. Jo a taky má full auto depo pro sedačky. Tak to dokoukejte až do konce, protože tam bude zase garážování. No a než budeme pokračovat, tak nahoď odběr se zvonečkem a budu moc rád za jakýkoliv sdílení. Díky. No a pamatujete ještě tu na Siveru, co vedla na Černavu před čtyřsedačkou? Jo, tak tu vzali a postavili jí místo jednosedačky na Širák. Stanice se přesunuly, ale bylo nutné vyměnit podpěry. Ty se hnaly z jedné italské Leitnerky, stejně jako nové sedačky. Nová je taky mezistanice na Mračné. V zimní sezóně se zde může vystoupit, aby se dalo vyhnout mírné části sjezdovky z Širáku.
No a tato lanovka zde jezdila až dodnes. Letos se zde bude stavět nová čtyřsedačka, krytá bublinou od Doppelmayeru a bude to dle slov operátorů nejsložitější lanovka v Česku. A není se vůbec čemu divit. Tohle totiž bude první sedačková odpojitelka z mezistanicí v Česku. No a já jsem si dal tu práci jí vypátrat. Jedná se o tohle krásné Uniemko z Obergurglu, kde jezdilo pod názvem Roskarbán. Postavili ji zde v roce 1997, jezdila do roku 2020 a rok později byla demontována. Dnes zde stojí nová kabinková D-Line. Lanovka bude mít kromě mezistanice i prodlouženou nástupní zónu a tuhle menší verzi stanic, která za mě vypadá skvěle. Jenom mi tu nesedí jedna taková drobnost. Na mračné není úplně moc místa a narvat sem tuhle dvojvětvovou mezistanici jim dá asi dost zabrat. Ale kdo ví, snad se jim to povede, protože pak to bude pecka. Vám ukážu to slíbené garážování, tak tady je ještě jeden areál v Ramzové. A upřímně, vždycky jsem si myslel, že to patří pod Bonneru, ale ne. Tohle je Arena R3 a mají tady Leitnerku S2. A blízký penzion zde ještě provozuje vlek EPV300 pro tyto minikáry a pohyblivý pás pro tubing. Ale škoda, že to není propojené, protože kdyby jo, tak tohle je ultimátní ski areál. Prostě bylo by skvělé na jeden ski pás jet nahoru na Šerák a zároveň pro začátečníky do arény. No a teď to garážování. Na mém kanále jste už mohli vidět staniční garážování na Bílé a manuální depo v Karlově. A právě Karlov je tomuto depu dost blízko, jen se tu všechno děje automaticky. No už nebudu kecat a tady to máte, však se podívejte sami. A došli jsme na konec. Ramzová je super, jen mě trochu štve, že jsem vychytal málo sněhu a vítr na Šeráku, takže tou starou dvojsedačkou už se prostě nesvezu. No což, v Jeseníkách jsem nenatočil jen Ramzovou, ale i dalších pár areálů, o kterých budu dělat video jindy. Taky bych chtěl poděkovat operátorům lanovky za ochotu, že mě tam nechali natáčet. Všechny zdroje jsou v popisku a tady mi dej odběr a tady je video, které by se ti taky mohlo líbit. Čau.